Krásný den, já vás všechny zdravím. Mé jméno je Michal Ježek, jsem lektor, léčitel, masér a terapeut. Ve své praxi se zabývám psychosomatikou a tím fyzickým tělem. Neodděluji tyto dvě oblasti, které velmi úzce spolu souvisí. V dnešním povídání jsem si připravil povídání o tělových svících, kdy se jedná o techniku, která je stará několik set let nebo několik set tisíc let. Již starý Keltové a Slované používali stočnou hořící kůru na vytahování nějakých zánětů nebo nečistot z těla. V dnešní 21. století se používá 100% plátínko a včelí vosk, plus je tam přidaná kurkuma, která sama o sobě má protizánětlivé účinky a dodává tomu barvu. Pro mě jsou svíce absolutní unikátní v tom, co všechno dokážou řešit. Záněty, cysty, myony, různé bolesti, svalové napětí, usazeniny. Máme s tím výborné výsledky. Na další, na co všechno je možné svíce použít, jsou bolesti hlavy, migrény, zaspidlá rýma, zatuhlej sval a další jiné problémy. Specificky, na co opravdu se svíce nemohou aplikovat, je na levou stranu, na srdce, na prsa, na levou stranu, na srdeční sval, kdy se nikdy neaplikuje. Nikdy se svíce neaplikuje při zánětu do ucha, přímo do ucha, ale já specificky doporučuji tu svíci dát před ucho nebo za ucho. Osobně mám nejlepší výsledky dát i před ucho, kdy ten komínový efekt, ten princip toho hoření, který si budeme povídat za chviličku, je nejefektivnější. Nikdy se nemůže dát do oblasti břicha pro těhotné, nedává se dětem do 3 let, je všeobecná výtka českého zdravotnictví. Máme zkušenosti a výsledky a aplikujeme i mladším dětem. Takže ještě další záležitosti, na které se svíce nesmí v žádném případě aplikovat, je, jak jsem říkal, při zánětu do ucha přímo do uší, nedává se na temeno hlavy, nedává se na sliznice, takže to znamená otevřené rány, do očí, do úst a na genitálie. Řekneme si něco málo, jak ta svíce funguje. Jak je možné, že takhle úžasně takhle dutá trubička funguje? Je tam v podstatě princip komního efektu, kdy když nahoře svíci zapálím, položím na tělo, na to místo, kde mám nějaký problém, kde je to místo, kde je nějaký ten blok, ať je to zánět, cysta, myon, bolest, svalový napětí, tak jsem tam vytvořil nějaký ten blok. Nahoře zapálenou svíci přiložíme na to místo, kde chceme ošetřit tím nezapáleným koncem a pálíme. Necháme vyhořet krysce, pak se uhasí v připravené nádobě s vodou. Funguje tam princip komního efektu, když si představíme to, jak to nahoře hoří, tak v podstatě ten kouř prochází do našeho těla, přes naši područnou kůži zase jde zpátky, takže v podstatě to takhle cirkuluje, kolem dokola. To je princip komního efektu. Tím v podstatě, že se něco vtáhne do svíce a něco to tělo vyloučí způsobem, kterým zná. Takže když se pálí na rýmě, začneme detoxikovat, tím, že začneme vysmekávat. Když se pálí na problémy v oblasti podbříšku u žen, na ženské třeba problémy, tak ta žena může začít špinit. Vždycky to tělo se zbaví způsobem, který je pro něj nejsnažší a nejjednodušší k detoxikaci. Tak, ještě vám povím, jaký je rozdíl svíc z mého podání. Základní tělová svíce to má označení S, kdy se nechá aplikovat kamkoliv na tělo, jak jsme si říkali v předchozím povídání, tam, kde nás to trápí, na tom místě. Krom výjima kontraindikací. To je tělová svíce, pak je ušní svíce, kdy oni se od sebe liší průměrem, tak aby se ta ušní vešla přímo do ucha. Ještě jednou připomínám, aplikovat do ucha nikdy nesmí, když je tam zánět nebo perforovaný bubínek. Je možno použít tu svíci, že ji dám před ucho nebo za ucho. Mně se nejvíc v praxi usvědčilo dát ji před ucho. Potažmo můžeme ještě použít reflexní body na ruce, kdy máme mezi malíčkem a prsteníčkem. Je reflexní bod uší. Další rozdělení svíc jsou turbosvíce, velikost M, kde zase se liší od té klasické tělové svíce průměrem. Je tam větší průměr a větší rozsah toho, co ta svíce dokáže ošetřit. Ještě říkáme, že ta tělová svíce dokáže ošetřit průměr zhruba 20 cm. Když se pálíme reflexní body na ruce, trefíme meridiánovou dráhu, trefíme přímo ten reflexní bod a její energetický proud nebo její energetickou dráhu, tak ty bolesti jsou cítit opravdu na tom místě, kde to řešíme. Když to řeknu třeba, řešili jsme brzlík a klient řekl, že ho to bolí mezi lopatkama ze zadu. Reflexní bod brzlíku, dlaň vprostřed. Další svíce je označení L, kdy se zase liší průměrem
Délka v podstatě je stejná přibližně, je to všechno ruční výroba, takže délka je přibližně stejná a je větší průměr. Ten rozsah toho ošetření je zase větší, pak máme XL svíce, kdy v podstatě to jsou nejdelší svíce, které v tuto chvilku vyrábíme a ta se liší svou dílkou a svou průměrem odpovídá velikosti M, kdy ona zasahne ty nejvzdálenější naše energetické těla. Teď si povíme, jak se aplikuje svíce a co všechno k tomu potřebujeme, takže připravíme si noviny, kam budeme odklepávat svíci a ten zbytek, který vypálíme, zapálíme si oheň, svíčku, nebo si vezmeme svěrky, připravíme si nádobu s vodou a vezmeme si nůžky nebo pinzetu. Já vám teď ukážu, jak se aplikuje svíce, zapálím si ji od ohně, tak zapaluji svíci a pokládám si na to místo, kde chci co pálit. V tuto chvilku pálím reflexní bod hlavy. Ještě jednou připomenu, ta svíce, jak se nahoře zapálí, tak tam funguje princip komínového efektu, že ten kouř, který tam vzniká, pod tlakem skrze područnou kůži jde do toho podkoží, uvolňuje tam ty bloky, které tam jsou, ty záležitosti, které nás tam trápí, je to zánět, cysta, myom, bolest, zaražená rýma, migrény, dutiny. Uvolní to, něco se vtáhne do svíce a něco to tělo začne detoxikovat způsobem, kterým zná. Ten oheň, jak hoří, tak nám ještě čistí všechny ty naše energetické těla. Očišťuje to, co tam všechno je kolem nás, to, co jsme nalapali za celý den, případně za nějakou část života. Tak, zhruba jsme dohořeli do půlku ty svíce, ty aktivní části, kdy nahoře jsme zapálili, necháme vyhořet krychce, pak se uhasí. To je ta aktivní část. Teď jsme zhruba v polovině. Teď vám ukážu, jak se odebírá ten zbytek, který nám vyhořel. Já dělám stále svíce stejným způsobem. Když to nebudete odebírat, tak v podstatě ta svíce schoří absolutně dokonale. Někdy se stane, že vylítne popílek, tak jenom zbyteček z toho plátínka bílej, který než dopadne na tělo nebo kamkoliv na zem, tak už je dávno uhašený. Ale teď vám ukážu, jak se to odebírá. Tak, máme připravenou nádobu s vodou, odebdám z toho aplikačního místa, vezmu si buď nůžky nebo pinzetu, v tomto případě použiju nůžky a odstřihnu zbytek, který tam je. Můžu vyklepnout svíci, aby se mi zprůchodnil komínový efekt. Vyklepnu zbytek, který tam je. Tak. Vezmu čistý kousek gázy nebo papírového brousku, to, co používám pod tu svíci, to se tam vždycky musí aplikovat a pálíme dál. Pálíme k této risce, kde je označen konec. Tak, teď jsme dohořeli k té risce, tam, kam máme aplikovat a uhasíme připravené nádobě s vodou. A můžu dělat diagnostiku tím, že vyklepnu zbytek, který v té svíci zůstal po aplikaci. V tomto případě je tam pouze bílý prášek, který značí bakterie a viry. Když jsou tam hrudky, jakoby spečený vosk, takový jakoby kamínky, tak je to zánět.